Vážení televizní diváci, máme dnes v rozhovoru britských listů pana doktora Petera Chvojku z Jihočeské univerzity. Má 4 děti a během let má s nimi pozoruhodnou zkušenost, co se týče jejich školní docházky a to, co vůči nim nebo jim česká škola dělá. O školství v rozhovorech britských listů mluvíme docela často, protože si myslíme, že je velmi důležité, jaký dopad bude mít to, co se dělá s dětmi ve školách na budoucí ekonomický i kulturní rozvoj České republiky, zejména v době nadcházející automatizace, kdy je zapotřebí, aby lidi po absolutoriu škol reagovali kreativně, kriticky a samostatně. Pane Chvojko, vy ale nemáte asi moc dobré zážitky s tou českou školou, že? Zdá se, že podle jednoho výzkumu 53% rodičů touží po alternativním vzdělávání a zřejmě jednou z těch motivací je právě tady ta zkušenost, kdy je evidentní, že to dítě se těší do té první třídy, že tam je připraveno poznávat a v momentu, kdy tam vstoupí, tak je otázka času, než o tu motivaci přijde. A proč tomu tak je? Proč o tu motivaci přijde? No, to je poměrně složitá věc, která vlastně, pokud by se podařila změnit, tak by to asi zásadním způsobem pohnulo celým systémem českého školství. Ale zdá se, že to je právě to nepochopení toho, kým to dítě je, že my po něm chceme vlastně, aby se chovalo jako dospělé, aby si sedlo na jedno místo, na tom místě 5 hodin sedělo a bylo připraveno na to, že ho nějakým způsobem testujeme a zkoušíme vlastně, co umí a co neumí. To budeme měřit, to, co umí a co neumí. A je možný, že selže. Takže my to dítě vlastně usadíme a někde vzadu je představa nebo vědomí toho, že může selhat. A to jsou vlastně dvě věci, které odporují vůbec. Takže ono je nehybné a bojí se. Je nehybné a bojí se. A jak říká Jana Nováčková, to je typický příklad antiškoly, kde jmenuje zase někoho jiného, mluví o tom, že vlastně ta škola v tomhletom dělá přesný opak, než je vlastně podmínka toho, aby člověk přemýšlel. A takže myslíte si, že by ty děti ve škole měly běhat? No to si myslím, že by asi běhat měly, hlavně by měl být dán prostor tomu, co oni cítí, jako že by měli dělat. Já vím, že to zní teď, že spousta lidí nadskočí, že děti si nemůže dělat ve škole, co chce. No to rozhodně, co chce, asi ne, ale... No to já nevím, myslím... možná, že by si dítě mělo dělat ve škole, co chce, protože právě tím, co dítě dělá, se učí, ne? To určitě, jako to je, teď jsem se asi nevyjádřil úplně správně, protože úplně přesně, protože jak to říkáte, tak to je. To dítě má nějaký svůj vnitřní program, nějaké své nastavení a samo vnímá, to nastavení je vlastně, jde naproti poznávání, ono chce poznávat. Jo, takže zároveň to dítě chápe, že už v těch 6-7 letech chápe, že je v nějaké instituci, kde za něčím takovým jde. A když jsem řekl, že si nemůže dělat, co chce, ono dělá vlastně to, co potřebuje. Tak jsem to myslel, že ono jako vnímá, že ta jeho potřeba je vlastně silnější než nějaká jako nějaké necílené hraní. To samozřejmě oni chápou. Ale problém je v tom, že jejich struktura, jejich poznávání, kdy obrovskou startovní energii musí být nadšení, bez toho se to nedá dělat, tak ta vlastně ta je nějak jako přeskočena, protože potom nadšení následují jako další věci, což je třeba to tvrdé poznávání, ale to tvrdé poznávání nemůžou dělat bez toho nadšení. To je prostě polštář, bez kterého to nemůže nikdo. A ten učitel autoritativním terorem to nadšení z těch dětí, myslíte, vybije, jo? No tak obávám se, že to je právě ten důvod, proč vlastně to dítě přichází o ty iluze a proč i ty rodiče na to koukají s takovým zklamáním, že se vlastně opakuje pořád dokola ten vzorec, který zažili i oni. A hlavně my vnímáme, že ten vzorec, možná by nás tak nedrtilo, že přijde to dítě o nadšení, ale my přece všichni vidíme, že ta škola je strašně neefektivní. Ale ono to s tím souvisí. Jo, prostě pokud by to nadšení vydrželo, no tak samozřejmě to je předpoklad té efektivity. A když ztratí to nadšení, tak pak je jasný, že Česká školní inspekce dojde k závěru, ke kterému došla na konci roku 2018, že vlastně asi 0,6% českých škol
je schopno naučit děti matematiku tak, aby žádný z nich nepropadlo. Což je docela katastrofální výsledek. Ale. A takže vy myslíte, že by se mělo, s tím chodíte do těch škol, kde vás jistě vítají, chodíte do těch škol a říkáte, že by učitelé měli vůči ve svých žácích vyvolávat nadšení. To jsem chviličku zkoušel, to jsem, moje taková, můj kříž je to, že jsem se rozhodl s tou školou komunikovat, že jsem se pokusil o dialog. A vlastně dopadlo to tragicky. A proč? Nebo jak tragicky? Dopadlo to vlastně tím, že ta dcera přinesla právě toho jednoho dne tu čtyřku z obrázku hada. Stalo se to na součástí širší veřejné debaty. A co bylo špatného na tom obrázku hada, že dostal čtyřku? No, tam je zajímavý to, že vlastně ta škola našla formuly. Jak má vypadat had? Kterou vlastně reaguje na tu známku, nebo kterou podporuje vlastně tu učitelku, která tu známku dala. A ta formule je, tvoje dcera nesplnila zadání, tečka. Jo. Aha, jaké bylo zadání? No, zadání bylo vlastně namalovat toho hada v rámci nějaké techniky, jo, že je barva světlejší, na ní přijde tmavší. Aha. A to je ten had. A hlavně oni se drží, zajímavé je, že ten obrázek tam prostě nějak existuje, ten nějak leží prostě na stole a vidíte, že rozhodně zadání splnila. Mm-hmm. Ale ta formule je natolik kouzelná, ta formule vlastně, ona nesplnila zadání. Jo. To je, ale jaké zadání teda podle nich nesplnila? To je jako... Co s tím hadem sakra je špatného na tom hadovi? Já těžko můžu vysvětlit, co je na tom špatného, když to tam nevidím. Já nevím, co je na tom špatného, ale spíš mě fascinuje to, že oni se jako opravdu upnuli k té formulaci. Ono se to hrozně špatně hodnotí, že to je prostě estetické cítění, to, co to dítě na ten obrázek jako vychrlí. A teď to položí do člověka a on má přiřadit nějaký číslo k tady tomu obrázku, což je jako nesmyslný, to ani nejde. To samozřejmě je blbost hodnotit obrázky, ale jak nesplnila zadání? No, nesplnila ho v tom smyslu, že vlastně ty barvy začátek asi fungoval, světlá, tmavá ten had a na to nějaký květinky. A ty květinky byly natolik dynamické, že to vypadá, že ten obrázek, jak bylo formulováno, zmatlala. Jo, když jsme se o tom pak bavili vlastně Jakože ty květinky nejsou dost jasně formulované, nebo co? No, tam je, to je opravdu, pro mě to je hrozně těžký, protože já to vůbec nechápu, ale já si dokonce myslím, že naprosto splnila zadání, ale o tom není třeba se bavit, jestli splnila nebo nesplnila zadání. Mm-hmm. Tam je třeba říci, že ta výtvarná výchova je výchovou k nějakému estetickému vnímání. Mm. A to estetické vnímání je individuální. No, ale mně právě jde, já tomu nerozumím, jaké bylo zadání nakreslit hada. A ona nakreslila hada, ne? V rámci té techniky, že jo? Takže, ale váš spor není o tvar toho obrázku, ale jde vůbec o to, že teda to hodnocení toho obrázku a potažmo potom o hodnocení veškeré činnosti těch žáků v té škole je strašně pedantské a úzkoprsé, ano? No, my vlastně jdeme naproti tomu, školství je ustrojeno tak, aby ty žáci dělali činnosti, které se dají měřit. Mm, mm. Pokud by právě ten náraz, názorový střed, pramení z toho, že já teda jsem přesvědčený o tom, že existují v životě fáze nebo sekce, kdy člověk jako druhý nemá právo ho ani hodnotit. A myslím si, že i v té škole by mohlo být jako naznačeno, ano, teď máš právo se vyjádřit, jak ty to cítíš, a já tě nebudu známkovat. Kdo já jsem, abych známkoval to, jak ty vidíš svět. Mm-hmm. A tohle to tam absolutně není a celá ta škola je právě nasměrována do toho rastru měřit a připravovat na tu scholastickou strukturu vlastně toho základního, středního, vysokého vzdělání. A taky zde hodnotí asi biflování informací, ne? No, to je další z věcí, kdy vlastně ty rodiče vidí, že to dítě se učí. Já nevím, moje dcera teď týden znala rozlohu Kanady, pochybuji, že to zná ještě teď, protože už ten test na to psala
už je to pryč. Jo, a vlastně takhle... Proč se musí učit rozlohu Kanady? No to nevím, ale... To si najde v jakékoliv encyklopedii. A kromě toho jsou to skutečně takové ty informace, které za 3 dny zapomenete, protože to vám nesetrvá. Dobře, tak to je asi špatně, že jo? Ale vy, když tam do té školy jdete a říkáte jim, dělejte to jinak a nemusíte to hodnotit, tak asi nejste vítán, že? O tom jsem tady mluvil. Jaká je reakce těch škol? No, já už do té školy nechodím, protože jsme si tak vyjasnili, že se asi nepochopíme vzájemně, takže to už jsem... Co té škole na vás vadí? No, na mě jim vadí to, že vůbec mám nápady jim jako poskytovat nějakou zpětnou vazbu, která je navíc jiná, než to, co oni dělají. Mm-hmm. Já mám prostě nějakou představu, že bychom se měli sunout k tomu, co je napsáno třeba v tom školském vzdělávacím programu. Mm-hmm. A já jim vlastně můžu vytahat ty body, které tam jsou poměrně exaktní, protože tam jsou i neexaktní. A ptát se jich, jestli to určitě plní, nebo aspoň se zeptat ostatních rodičů, nebo hlavně dětí bychom se měli zeptat. Neměl byste je udat tato ministerstvo? To nemá cenu, protože to je věc... Ministerstvo to nebude řešit. Takže inspektoři ministerstva netrvají na tom, aby jejich rámcový vzdělávací program byl realizován. To možná formálně trvají, ale oni nedokážou nic změnit, protože ten problém českého školství nespočívá v nějakých zákonech ani v rámcových vzdělávacích programech, ale problém českého školství ve vztazích. Mm-hmm. Ve vztahu mezi učitelem a žákem. Mm-hmm. A to je úplný základ, vlastně z kterého teprve může potom pramenit nějaké jako poznávání. Aha, takže vy říkáte, že kdyby se vztah učitele a žáka změnil ze vztahu vojenského autoritátora a diktátora v kolegiální vztah, že by spolu ty lidi něco dělali, učitel s těmi žáky, že by ta situace v té škole byla daleko lepší. Napadá mě paralela s trenérem. Mm-hmm. Já vůbec mě nevadí, když na mě trenér zakřičí zaber, nebuď měkej. Mm-hmm. Ale vím, že je to v rámci toho, bolí mě to, v tu chvíli to jako nechci, ale je to v rámci toho, že chci. Mm-hmm. A že oba dva děláme na nějaký věci a že se máme rádi. To je hrozně důležité. Kdežto ty podle vašich zkušeností, vaše děti v té škole jsou otrávení a demotivovaní? No já bych nemluvil jenom o svých dětech, já si myslím, samozřejmě nejlepší by bylo, kdyby to řekli oni. Já si myslím, že ta škola je velice mazaná v tom, že vlastně vytlačuje jakoukoliv zpětnou vazbu, nejenom od rodičů, ale hlavně od těch dětí. Mm-hmm. Já jsem třeba teď tam nadhodil téma žákovského parlamentu, no to je něco, samozřejmě o tom vím, to je něco, co nemůže vůbec projít. Tak na některých středních školách už to je, dokonce se to stává poměrně běžnou zkušeností, ale na základní škole, kam chodí moje děti, tam se to určitě v nejbližších 100 letech nestane. A vy ve svém městě Jihočeském, kde nedaleko Českých Budějovic žijete, se snažíte s těmi učiteli, tam to už skončilo, a taky s těmi rodiči hovořit, ale moc úspěšný tam nejste. Jste tam prorok volající na poušti, kterého nikdo neposlouchá, ne? Tak já se obávám, že by mě nazvali jiným termínem než prorok. Mm. A mám ten dojem asi proto, že já jim nedokážu vysvětlit, o co mě jde. Nedokážu vysvětlit, že se obávám toho amerického modelu, kdy vlastně tady budou školy, které budou zhlukovat určitou skupinu lidí a jiné školy vytvoří zase svoji bublinu. Mm-hmm. A vlastně ta společnost se roztříští. Mm-hmm. Podle kvality těch škol. Mm-hmm. Z toho budou vznikat třeba i, já nevím, jak to je v Americe, že vlastně ceny nemovitostí se řídí podle toho, jaká škola tam je. Když je tam dobrá škola. Jo, takže a my k tomu nezadržitelně míříme a bohužel, jak říkal nedávno Bohumil Kartous, my se suneme ke kastovnímu systému. A je to proto, protože některé školy s tím odmítají cokoliv dělat, odmítají vstoupit do současnosti nebo do budoucnosti a jiné školy ano, že jiné školy to přijímají. Rozhodně jsou ředitelé, kteří jsou otevřený vůči rodičům a je to jako magnet. Ty rodiče se tam zkrátka zhlukují a pak jsou školy právě, myslím si, že často na těch menších městech, kde
vyhovuje, já nemůžu říct, že by páchali nějaký násilí, ono mm-hmm. i těm rodičům vyhovuje, že ta škola je autoritářská. Protože oni zažili to též, když byli. A vlastně to chtějí a oni z mýho pohledu jsou jako nedostatečně edukovaní o tom, co by vůbec ta škola všechno mohla dělat. Mm-hmm. Oni chtějí, my nechceme, co všechno by mohla dělat, my chceme, aby dělala to samý, co dělá nám. Jo, to je tradice a jakmile něco tradice, tak se to hrozně těžko mění. Strašný. Děkuji vám za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.